Zdravím, já jsem Sofer Kravaťák a vítám vás u dalšího dílu seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. Tentokrát si představíme německý stíhač tanků 6. týru Nashorn, nebo také Nosorožec. Ještě než se dostaneme k technickým specifikacím, tak jen takové malé historické okénko. Tenhle ten stíhač tanků jezdil po bitevních polích druhé světové války, konkrétně se vyráběl v druhé polovině druhé světové války a vlastně byl poprvé nasazen na východní frontě. Každopádně, když se podíváte už na tu jeho technickou část, nebo z technického pohledu, tak můžete vidět, že Nashorn je postaven na podvozku artilérie Hummel a má otevřenou korbu. Podíváme se nejprve, ještě než se k němu dál něco řekneme, do vývojového stromu. Takže, jak jsem řekl, 6. týr německý, který vlastně míří přes Mardry až přes Šturera Emila, tedy RHM-ko až po Waffeltraktor. Tak. Dobrá. Pojďme si probrat jeho čísla. Máte 600 života, což na stíhač tanků 6. týru stačí. Výkon motoru 300 koní na 25 až 27 tun. Není to vyloženě málo, ale není to ani nějak moc. Maximální rychlost 40 km, to je velmi solidní. Řekl bych, že tenhle ten stroj vyniká poměrně slušnou pohyblivostí, když to srovnáme s ostatními, případně když to srovnáte s jeho následovníkem, což je Šturer Emil, tak ta rychlost je u nás hodna ještě perfektní. Rychlost otáčení není nějaká extrémně špatná, poměrně solidní. No a co zdobí tento tank, tak je dohled určitě. Máte 400 metrů s posádkou 100% a když to máte ještě podpořeno binokuláry, tak vidíte, já mám 502 metrů, což je naprosto parádní. Ještě se podíváme k jeho technické výbavě. Máte na výběr nějaké motory, to samozřejmě si vyzkoumejte, ten nejlepší. Z 250 koní se dostane tedy na 300 pásy pro jaksi lepší pohyblivost a rádio. Ono konec konců bude to potřebovat i v dalších verzích, nebo v dalších fázích hry, když půjdete třeba na Borsiga, ale vidíte, že si jste hráli s Mardrem a všechno jste si vyexpili, tak už to rádio máte. Každopádně zajímavé, nebo to, co vás určitě bude nejvíc zajímat, když se jedná o stíhač tanků, tak to je dělo. Na výběr máte vlastně tyto tři, přičemž rozhodně doporučuji se dostat na to poslední osmičkové a ten pak 43L/71. A pojďme si něco o tomhle říct, o tomto dělu. Rychlost střelby to je nějakých 9,52 za minutu, to máte pod vlastně 6 vteřin. Průbojnost, podívejte se, 203 mm pene se základní municí s Goldy 237. To je skutečně perfektní na tier 6. Poškození za 240. Přesné, to je velmi slušně a čas zaměření 1,9, prostě okamžitě máte zaměřeno a můžete pálit. Ostatní děla, co k ním říct, snad jen to, že prostě co nejrychleji se přes ně musíte dostat.
Ale jakmile budete mít to topové dělo, tak jste rozhodně velkou hrozbou pro týry 6, pochopitelně, a nižší, ale vy budete jezdit často ne šestkové bitvy, ale často budete jezdit sedmičkové, ale i často osmičkové bitvy. A zatímco řada stíhačů tanků se o dva týry výš už ztrácí, tak Nashorn nikoliv. S tímhle svým dělem dokáže penetrovat i ty týry 8 a proto vy rozhodně budete s tímhle tankem konkurenceschopní i v takovýchto bitvách, kdy tam proti vám pojedou ty T-34 a Tigry a Ferdinandové a já nevím kdo ještě. Pochopitelně taktika je zásadní u tohoto tanku, taktika boje, a to je, že vy se musíte někam schovat, abyste nebyli vidět. Jakmile nebudete vidět, tak nebo vidění, jakmile vás nebude soupeř schopen objevit, tak nebo neuvidí vás, tak je lépe řečeno, tak máte vyhráno. Protože vidíte to aktuální čas nabíjení a má 5,44 vteřiny, takže vy opravdu pálíte rychleji než drtivá většina tanků a to ještě jste v podstatě s tím časem nabíjení nebo dobou nabíjení konkurenceschopní i vůči středním tankům, což je perfektní. Každopádně, co není perfektní, je, tak samozřejmě tenhle ten stíhač tanků nemá otočnou věž a celkově je to papír, pochopitelně jako většina stíhačů tanků, proto také, jak jsem zmiňoval, musíte se ukrýt a nenechávat se objevovat ani trefovat, protože projde naprosto všechno, nic neodrazíte, skutečně párkrát se stane za 50 her, že něco odrazíte a to je skutečně náhoda, takže opravdu nenechat se trefovat, jinak je to vaše okamžitá smrt. Ono taky se podívejte, pancíř 30-20-20, to je opravdu prostě jenom symbolika, že tam máte nějaký pancíř, ale ve skutečnosti vás prostě propálí naprosto všechno. No a protože máte otevřenou korbu, tak vás i milují samozřejmě artilerie a munice, tu na vás budou používat také často nepřátelé, takže především artilerie, to je pro vás instant kill, nebo spíš instantní smrt z vašeho pohledu a z jejich pohledu instant kill. A co ještě k tomu dělu, já jsem zmínil, že není tady útočná věž, co se týče odměru do stran děla, není to taková katastrofa, ale zase není to nějaké ideální, ono budete tak jako hýbat tak zhruba takto, ale co je špatné u toho děla, tak to je deprese, neboli sklopení děla. Ono, uvidíte už to v těch bitvách, které ukáží, skutečně budete mít občas problém, když bude soupeř za kopečkem, nebo když bude pod vámi, tak ho trefit, nebo respektive zaměřit. Ale co se týče přesnosti zase tohoto děla, tak to je vyloženě sniper dělo, 300 metrová, 300 metrová a více a větší vzdálenost, to je pro tento kanon skutečně lahůdka. Tam jste schopni trefovat i nějaké weak spoty, ale především budete mít rychle zaměřeno a budete opravdu trefovat s vysokou úspěšností střelby. Dobrá, ještě než se podíváme na to, jak tento tank uchopit v bitvě, ještě si pojďme se podívat na posádku. Vidíte, já tady mám, samozřejmě jedu na žárovku, pak tady mám ještě tedy primární cíl, protože hodí se, když uvidíte nepřítele o nějaké ty 2 vteřinky déle, přece jenom když já nabím pod 6 vteřin, tak může to znamenat ještě jeden výstřel. Pak samozřejmě ještě maskování a nějakou prostorovou představivost. V podstatě žárovku potřebujete rozhodně, abyste věděli, že nejste nebo nejste naspotovaní. A
maskování určitě, jako každý stíhač tanku. Tak, jak já vozím sebou jen minimum goldové munice, protože prostě tento tank ji nepotřebuje, jestliže má pene přes 200 se základní municí, tak skutečně nebudete téměř potřebovat goldy. Nebo já jsem jim téměř vůbec nepotřeboval. Co se týče ještě doplňků spotřebních, tak mám malou sadu náření, hasičák a lékárničku. Není třeba tady s tímto tankem nic, nebo s tím tanku nic vymýšlet. Příliš nehoříte, protože když už vás někdo trefí, tak za chvilku už je po vás, takže spíše je to pro dobrý pocit. Ale hodit se může, občas vás třeba někdo detrekne a potřebujete zmizet, tak sada náření určitě ano. Potom ještě, já tady mám, co se týče výbavy, nabiják pro snížení doby nabíjení, takže proto jsem se dostal na nějakých těch 5,44, což je krásné. Pro zvýšení dohledu binokuláry a maskovací síť, což občas vám díky tomu, že až tak do stran to dělo se nenatočí, tak budete si často rušit binokuláry i maskovačku, ale když budete vědět, kam chcete střílet nebo kde budou nepřátelé, tak ani toto pro vás nebude problém. Dobrá, já opět ukážu dvě bitvy a jak je také mým dobrým zvykem, ukážu především boj proti vyšším týrům, protože každému je jasné, že tank na nějaké úrovni si vždy by měl, je to tak téměř vždy, poradí bez problémů s týry nižšími. Ale to se vám, že budete hrát šestkové bitvy, stane opravdu tak v jedné třetině případů. A často budete naopak nastupovat, nebo minimálně stejně často nastupujete proti sedmičkám a proti osmičkám. Tak ještě snad doplním, že tenhle ten stíhač tanků docela trpí na týmy. Já jsem s ním měl často problém, že nastřílel jsem toho dost, ale tým pochcípal. Případně dost často hrajete městské mapy, takže nevím, jestli se to děje jen mně a ostatním tankistům nikoli, ale mám pocit, že to jsem zahledl i na fóru, že si na to řada lidí stěžuje. Dobrá, půjdeme se podívat tedy na ty ukázky bitev. Máme tu druhou bitvu na mapě Redshire a jak můžete vidět, tak jsem v tabulce úplně dole se šestkovým TDčkem, protože tohle to je osmičková bitva, já jsem tady byl na začátku nějak AFK, ale to celkem nevadí, protože tady ten sniper post nebo tady to místo, kam jedu, je celkem jasně dané a to je přesně tam kam jede ten Ferdinand. Takže jak říkám, osmičková bitva a ukážeme si tedy, jak obstojí tento stíhač tanku proti osmičkovým strojům. Tady to je ještě přece jenom trošku málo, potřebuju si povojet trošičku výš. Tady jsem nadával trošičku také v chatu, stejně jako ostatní, že spousta tanků nebo drtivá většina jela na tu golovou linku a na té jedný čopné linii nechali to i je, tu je strojku samotnou. Každopádně tady tam se naprosto prostě pohrdá respektem, nebo má nulový respekt k našim dělům a tak jsem ho strestal trefou za 200. Jedna Hellcata bych rád trefil, snad se mi to podaří. Tady ještě jeden takový zásah a je po nich. Myslím, že už si to hoch příště nedovolí. Dobrá, bitva nám pokračuje, ale já tam toho moc nevidím. Ono z tohoto sniper místa vám to tak vychází. Přesně to vykreslování, řekněme, končí tam, kde se začínají objevovat ty nepřátelské tanky na té nulové linii. Ale
občas se zadaří a něco tam vykoukne směrem k vám. A pak nesmíte zaváhat a začít to trefovat. Je trojka nepřátelská, víte, ten za kopcem na to nemohu. Ferdinand také si trošku popojíždí do nějaké lepší pozice. Tam AMX AC46, francouzské TDčko. To by bylo fajn trefit. Myslím, že ale první nevíde. To nechápu ze strany, jak to, že jim to nešlo. To tam nějak asi si odloupí. Každopádně další už za 263, vidíte to. Žádný problém. Sedmičkové TDčko. Páře, je to jako nic. Tak. Tady ještě nepřátelský středňák, nic. Tady jsem mu složil pásy. A dál už to nestihnu. Artillery se o AMXu postarala. Je strojka je za kopečkem. Budu se muset pohnout trošičku dál. Nakonec jsem si říkal, že ještě tam setrvám, že nějaké ty tanky tam snad uvidím, ale bude trošičku pak problém s depresí dělat. Tady to bylo takové ode mě trošičku halus. To také nevím, proč už to netrefilo. Každopádně Ferdinand už se mě dostal. A já tady budu zkoušet to T26E4. Nechci pochopit ani trefit našeho. No teď ten odrazil, byl asi nouhlován. To by to mělo být za další 212, perfektní. Trošičku mi ujel, ale to není problém, protože vidíte, já mám okamžitě nabito. Ale znovu, zase za další 200. Uvidíme, jestli se mi ještě podaří ho trefit. Trefit ještě jednou. Tady jsem, tuším, zbyl nějaká fuck, ale tak za 8-4 už to celkem hraje rohle, když teda teď 8-5. A půjdu pomoci ještě spojencům s tím zbytkem. Vidíte to, já potřebuji, vždycky si potřebuji ještě najet, protože když jsem na nějakém hrbolku, to je jednoduše. No tak tady to, když netrví ten weak spot, tak AT-15 skutečně ze předu asi není něco, co byste loupali nejenom z nás hodně, ale dalšími šestkovými tanky nebo stíhači tanků. No ale víte, to mám 1364 nastříleno v osmičkové bitvě, to není nejhorší. Tak, tady to se mi podaří trefit. Každopádně, vidíte to, já potřebuji si dojet až jakoby za ten kopeček, abych to dělal. Tak, jak Tigr poprvé to ještě neschytal, ale pak už to má zkusit ráno za 244. Pak se do ní ještě někdo trefí a já už to dělám právě díky tomu velmi rychlému nabíjení. Celkem 1725, nejsem si ještě jistý, podíváme se na tabulku, jestli náhodou ještě jsem nenastřílel více, jestli jsem někoho netrefil blindshotem. Každopádně vidíte to, tohleto je poloha, která tomu Nashornovi vyhovuje. Nebýt spatřen a pěkně si snipit z dálky, to je to, co tenhle ten tank umí a víceméně i se bez problémů trefuje. Co se týče snad ještě kamo bonusu, mám pocit, že v posledních pečích se nějakým způsobem zhoršil, jsem tak jako víc viděn, hůř se mi skrývá někde v křovíčku, ale možná je to jenom můj pocit. Dobrá, půjdeme se podívat na tabulku. Tabulka ukazuje, že dostal jsem tankistu druhé třídy, 3 kily, celkem tedy 1107 expů i s premiákem, žádný zázrak. Ale vidíte, že šanci na výhru jsme měli nějaký 44% a nakonec tedy z našeho týmu jsem nastřelil toho nejvíc. Mimochodem, tady aspoň vidíte, že ta AT7 nebyla bot, protože bot, který nastřílí nejvíc damage z obou týmů a dostane velkou hráži, no ukažte mi ho.
Každopádně mám nejvíc expu. Poslední tabulka. Vidíte, že když jsem střílel jak o život, 23 střel jsem vypálil, tak i tak jsem vydělal nějakých 13 000 kreditů. A to by asi tak bylo z tohoto vše. Půjdeme se podívat na druhou bitvu. První ukázka, nebo první bitva je z mapy Perlová řeka. Já jsem to trošičku posunul, protože na začátku se nic nedělo. Já jsem si najel na tady ten sniper post na D1 a vidíte, stav je vyrovnaný 2-2 a vlastně čekám na nepřátele. Nerozjel jsem se nikam do předu nebo někam prostě do frontové linie, protože já s tímto tankem rozhodně nemohu si dovolit někomu čelit tváří v tvář. Takže čekám, kdo mi se najede, tak trošku spolehám na to, že ta levá strana, respektive ta Ačková linie, že tam přijedou nepřátelé a pak tady to BDR, že to neudrží a vlastně na tom D6 i D7, kde se svádí uprostřed také vždy tuhé boje, takže tam bude možnost někoho nastřelit nebo zničit. Každopádně hlavně si otáčím na tu Ačku linii, kde očekávám, tam už tuším 2KV na S a první žlutý hráč už tam je, víte to, rychle to zaměřilo na spodek. 530 metrů, víte to, za 260 metrů, určitě nebyl rád. I tady ta druhá rána se ujala, protože viděli jste, nikdo by nezaletěl. Tak, tady to už se myslím, že netrefil, no a teď bude tak trošku z mé strany taková halouz hra, kdy budu se pokoušet trefovat to, co nevidím, nebo zkoušet střelbu na slepo těch míst, kde si myslím, že tak ty opět se ukrývají. Jinak vidíte, opravdu to zaměření je okamžité, jenom si přehodím dělo někam jinam a mám zaměřeno. Ale zase do stran, všimněte si, musím pořád pohybovat s tankem. Takže každou chvíli maskování zrušeno. Tak, tam kavěné jsou oba dva chytří hráči, vědí, že by jeden spal se rovná sebevraždě. Tady výjimka opravdu, že KVNS dinglo, protože byl tak dobře naúhlován, respektive spapali to asi pásy. Takže čekám na svou příležitost. Je to tedy 8-7, ale 8-8 pořád je to velmi otevřené, protože prohrávám. Tak tady to byla opravdu špatná střela, ale uvědom si, že tohle to je na těch 550 metrů, takže rozhodně to není stromeček, který máte od sebe pár kroků. No každopádně já se budu snažit tady tohoto hráče trefit pěkně na zadek, pěkně na nádrž případně. Vepředu nic, takže pořád koukám, kdo by se dal trefit na té Ačkové linii. Bohužel vždycky se mi ten tank despotne a tak nemohu ani efektivně střílet. Pořád si říkám, že bych to zkusil představit, že by jedna mohla projít tady ta špatná, tak je to 518 metrů, omlouvám se, ne 550, tak je to velká vzdálenost. A říkám si, pořád to zkusím a nakonec to vyjavíte. Zapálil jsem ho, trošku smůla, měl automatický hasičák, jinak už by bylo po něm. Ale zkouším to dál, je to opravdu malá škvíra, 15 metrů a nakonec se to podaří. KVNS zničená, což naší KVNS umožní trošku dýchat. Druhá nepřátelská KVNS zajela tamhle nahoru do těch kopců. Já to trošičku ještě posunu. Každopádně vidíte, že oni mají 5 tanků, 3 těžké a 2 TDčka, zatímco my máme už jen 2 artilérie a
dva stěhče tanku a jednu rozstřílenou KV-1S, která je opravdu na hranu. Takže zbývá než trošku vstoupit do toho aktivněji, tam naštěstí KV-1S vyřídí VKčko, ano, to je velmi dobrá zpráva. A teď už ale zbývá v uvozovkách jen Tigr 7 a AT-7. Čekáme, jestli přece jenom někdo nevyjede, nakonec píši AT-7, jestli je připravená, že bychom jeli se podívat po nepřátelích. Trošku mám obavy o KV-1S, která je vepředu a je na ránu, což taky Tigr se o to postaral. A tady Hellcat, kterou jsem tady ještě zapomněl vlastně. Tohle to bohužel tady vidíte tu špatnou depresivnost, já musím se jít až k soupeři. A naštěstí trafil a máte sebičku, dodělala Hellcat a ten nám mohl ještě velmi, velmi zavařit. Dobrá, teď je to tedy 12-12. Trošičku optimističtější, ale pořád nevíme, kde je Tigr. Prostřed a KV-1S. Nepřátelská, která mě víte nasolila za 404. A to už se nesmí opakovat. Každopádně ona nabíjí dlouho. Ale než samozřejmě se stačím k ní dostat, tak už má dávno nabito. Já si říkám pořád, jestli ten Tigr nebude někde poblíž, případně ta AT-7, ale nakonec musím pomoct spojenci, protože nevím, jak by to dopadlo. On je, nevím, jestli netrklý, teď už ne. Vyřídím, vidíte za 218, takže jsem pomohl AT-7, aby neměla problémy. A teď už tedy zbývá AT-7, nepřátelská a Tigr, který má 3 kry. Já se tady zajedu mezi ty domečky. A to z toho důvodu, kdyby náhodou vyjel z té D-čkové linie z prostředka, případně to nějak uběhl, tak tady mě jen tak nenalezne. Případně i ta AT-7. Mám tady možnost krytí a AT-7 naše jede z vnějšku, takže případně někoho naspotí. A tady Tigr. On naštěstí je hodně poničen, takže jsme společně s AT-7 naší by se měla si podařit. Já samozřejmě nechám AT-7 jít jako první, protože já jsem pro Tigra na hránu. Zatímco AT-7 rozhodně toho je schopná schytat hodně, navíc, jak jsem říkal, Tigr je na ránu, takže to by neměl být problém. Tak a AT-7 vyřídila a teď už zbývá jenom nepřátelská AT-7 a údajně tedy bot, ale spíš nějaký podivný hráč. Nepřátelé nám oznámili, že ho máme hledat na H6. Vidíte, to bylo strašně málo času už na gap. Máte nějakých minuta 35, to už bychom nestačili gapovat. Jinak co se týče rychlosti, vidíte, že já i v tom terénu si jedu těch 30 km za hodinu, takže ta pohyblivost rozhodně u nás horná je poměrně slušná. Tak, tady už bych měl za chvilku objevit nebo AT-7, objeví nepřátelskou AT-7 a on není AFK, hraje natáčí se na naší AT-7, já mám krásně jeho zadek před sebou a přemění paráda a máme hotovo. Půjdeme se podívat na výsledky. Takže oběd tankista druhé třídy s premiákem rovných 1000 expů. Ale co je zajímavější, je tady ta tabulka, vidíte to, damage mám třetí nejvyšší, přede mnou už jenom Ferdinand a VKčko, takže vidíte, že
Něco jsem v té bitvě udělal, nějaké to poškození jsem rozdal a nebylo ho málo. Dokonce jsem lepší než celý nepřátelský tým, respektive nikdo z nepřátelského týmu nenastřílel ani tolik, kolik já. A to jsou tam takové tanky jako jak Tiger, IS-3, AT-15 a podobně. Poslední tabulka, vidíte, to vydělal jsem ještě více než v minulé bitvě, tentokrát 25 000 kreditů a jak už bylo řečeno, rozdal jsem 1725 poškození. Tak na závěr, kdybych měl zhodnotit ještě tento tank, tak nebo stíhač tanků, tak určitě je to velmi dobrý stroj s naprosto famózním dělem, který má slušnou rychlost, slušný gamo faktor nebo vlastnost skrývat se a nebýt odhalen. Dělo skvěle, rychle doměřuje, rychle střílí, je přesné na velkou vzdálenost, prostě německé dělo. Zároveň ale máte problém s odměrem do stran, ale hlavně s tou depresí, prostě sklopením děla, s tím budete bojovat, když budete takhle na nějakém kopečku. A závěrem snad ještě řeknu, že opravdu trošičku teďka mě s tímto stěčem tanků, respektive já ho teď už prodám, ale s tímto stíhačem tanků se mi nějakým způsobem začal poslední dobou hůře hrát. Dostal jsem dost často městské mapy a tam skutečně s tímto strojem jste omezení, řekněme, ve vašich možnostech něco v bitvě ovlivnit. Ale třeba to mám jenom tak já. Dobrá. To je k tomuhle stíhači tanků asi vše. Určitě je to velmi dobré TDčko a za ním jsou ještě zajímavější stroje jako Borsig a Waffenträger. To už je opravdu vše. Já doufám, že se vám recenze líbila a pokud ano, budu rád, když dáte like, případně odběr. Já jsem Super Krvaťák a mějte se.